Nových Hradech na Českobudějovicku se mohou děti i dospělí zúčastnit výtvarných workshopů a zažít tak zdejší památky a přírodu trochu jinak než běžní turisté. Tak se tady konají i různé tvůrčí a výtvarné kurzy, ať už pro dospělé nebo pro děti. Je to většinou v týdenních cyklech a je to vlastně nabídka zase na trávení volného času přes léto třeba pro návštěvníky Nových Hradů, kde si můžou vyzkoušet různé techniky a vlastně třeba si vytvořit i nějakou na památku z Nových Hradů nějaký pěkný umělecký předmět. Poslední červencový týden vyvrcholil tvorbou a instalací různých artefaktů v parku zdejšího zámku. My jsme připravili takový týden, land artový týden, pro děti i dospělé. Musím říct, že i někteří rodiče se do toho tak jako hezky nenápadně zapojili. Chtěli jsme ukázat dětem, kteří jsou víceméně místní. A pak se teda ukázalo, že i dětem, kteří sem přijeli obdivovat krásy našeho kraje, takže vlastně se k nám tak jako hezky přidali a namíchali nám tu skupinu. Ukázat jim, že ty věci, které máme, my vlastně hrozně na dosah a turisti za nima teda k nám tady musí dojíždět, tak si je můžeme prožívat víc, jako kdyby se do nich víc ubytovat. Nechodit do nich jenom na procházku nebo během 5 minut si prohlídnout, jak máme hezký zámek. Ale třeba tady celý den bejt, jsme většinou po obědě sem do parku vyrazili, vzali jsme si deky, pití, jídlo a nějaký výtvarný materiál, ale toho bylo málo, protože vlastně spoustu výtvarného materiálu jsme našli tady. 4 živly se střídaly jako náměty jednotlivých dnů. Výtvarné techniky a materiály se přizpůsobovaly třeba i podle počasí. Zámecký park se tak stal inspirací a zároveň galerií. Ty místa, které nám připadají speciálně hezký, turisti, kteří procházejí, aby měli důvod se na nich zastavit a víc je jako prožít, užít a všimnout si, že třeba ten strom je fakt jako hodně pěkný. Tak to jsme vytvořili 4 takové prostory, které se nám zdají hezký na hraní i na odpočívání. Můj velký cíl bylo naučit děti, že ta zábava je vlastně strašně jednoduchá, hrozně levná. Nic nás nestojí, že jenom potřebujeme vidět v tom tu krásu a to hezký. A to si myslím, že se teda jako opravdu hezky podařilo. Výtvarného týdne v Nových Hradech se zúčastnili na 30 dětí. Šumava na nohou. Tak se jmenuje charitativní koncert, který se uskuteční v září ve Vimperku. V kulturním domě Cihelna vystoupí Anna K., Olac Otesoc a Nartu. Akce má pomoci handicapovaným dětem ze zdejší oblasti Báře, Barušce, Pavlíkovi, Jonášovi, Lucce a Tomášovi. Jsou to všechno děti, které buď jsou postižené od narození, anebo během raného období v dětství dostali nějakou těžkou nemoc, která způsobila, že zůstali doživotně postižení. A často mají ten problém, že netrpí jenom jednou chorobou nebo nemocí, ale ty nemoci se u nich kombinují. To znamená, že například děti mají často, ty, kterým budeme pomáhat, diagnózu dětská mozková obrna, ale ona se kombinuje s epilepsií a oni trpí oběma těma nemocemi. A nebo v několika případech jsou trvale upoutány na invalidní vozík. 6 dětem různého věku by tak výtěžek z koncertu měl zabezpečit hygienické pomůcky, invalidní vozík, novou matraci, tablet nebo jim přispět na rehabilitační pobyt. Městská policie ve Vyšším Brodě jezdí novým vozem. Volba padla na Dacia Duster. Ta nahradila Škodu Fabii, která již dosluhovala. Městská policie samozřejmě potřebovala už nové vozidlo, vzhledem k stáří bývalého vozidla, ale hlavně prostě, aby jsme posílili městskou policii po zrušení obvodního oddělení ve Vyšším Brodě a samozřejmě městská policie musí dojet do všech místních částí. Některé místní části jsou hlavně v zimě méně přístupné, tak jsme volili tohle SUV vozidlo, které je předpoklad prostě, že se dostane ke všem, kteří ho budou potřebovat, pomoc městské policie. Ročně tady najezdí strážníci městské policie asi 15 000 kilometrů. Nejvíce práce mají v letní sezóně, kdy například kontrolují vodáky a pořádek na přístupových místech k vodě. Městská policie se musí dostat i do všech 7 místních částí, z nich třeba Kyselov nebo Drkolná jsou velmi odlehlé. Katastr je dosti rozsáhlej, takže potřebujeme kordišta policie teď až na Lipně, tak aby městská policie byla akční tady ve Vyšším Brodě.